Takže čaute lidi, já vás vítám tady s Martinem u nového videa. My jsme zpátky na UCLA a protože Martin teďka za pár dní odjíždí zpátky do Manchesteru a už nebude tady studovat na téhle americké vysoké škole a protože já jsem vám ve videu, kde jsme procházeli tuhle školu, slíbil, že uděláme otázky a odpovědi s Martinem a vy jste těch otázek napsali hafo, tak já jedu teď rovnou z tréninku a jedeme to natočit, protože teďka máme poslední možnost to udělat, takže jdem na to. Otázky a odpovědi o americké vysoké škole, jak se tady dostat. Ďakujem za sledovanie toho videa, dúfam, že ste... Neblbost, doufám, že jste napsali hodně otázek a vy jste jich napsali hodně, takže jdem na to. První otázka, kolik stojí na UCLA jídlo a pití na den? No tak ja bývam na tých internátoch a tam máme jedlo v rámci ubytovania, takže si neplatím jedlo denne, tak ak by ste išli do reštaurácie sa nájsť, tak by vám to išlo tak $15 s pitím, jedlom a na obed. Jenom jedno jídlo? No. Husté. Kolik stojí ten internát teda? Internát sa platí ročne a stojí to podľa toho, ako máte izbu. Kolik je to pro tebe konkrétne? 12 000 na rok. $12 000 ročne? Hej. Takže $1000 měsíčně. Ti studenti tady nebydlí celý rok přece, ne? Ne, je to na 10 měsíců. Na 10 měsíců, OK. Takže teď víte, že to stojí 1200 na měsíc. Vrátane jedla, 3 jedla za den. Jak je škola těžká? To už jsme probrali předtím. Hej, je ľahšie ako v Manchesteri. Máme iba 3 predmety za každý semester, keby. Máme ale 3 mestre, to znamená, že mám dokopy 9 predmetov za celý rok. Kolik stojí školné? Školné pre Kalifornčanov myslím, že 30 000 a pre International 60. Ale ja to neplatím, pretože som akože na výmennom pobyte a nedostanem graduation. Tohle jsme chtěli zmínit, tohle video je důležité proto, protože Martin je jediný ze všech lidí, s kterými já jsem kdy točil nějaké video o americkém školství, který tady přijel jako na výměnný program, jako výměnný student. To znamená, vy všichni, co teď sledujete to video, máte úplně stejnou šanci jako Martin. Protože ti ostatní lidi, s kterými jsem točil, jsou buď Američani, nebo dělají nějaký spor na vrcholové úrovni a proto se sem dostali. Ale Martin tady je v rámci výměnného programu, takže i vy se můžete tady dostat stejně jako on. Další otázka, a to bude asi to, co lidi na tomhle videu asi nejvíc zaujme, a sice to, jak se na tuhle školu dostaneš. Tak já jsem se tam dostal tak, že jsem išiel na univerzitu v Anglicku, konkrétne v Manchesteri a po dobrých akademických výsledkoch sa mi podarilo sa prebiť až na UCLA cez výmenný program, ktorý bol veľmi selektívny pre univerzitu v Kalifornii. Takže ty prvne musel do Manchesteru? Áno. To jel na svoje vlastní náklady? Hej, ale ja som aj neplánoval. Je to jednodušší, pretože to je v rámci Európskej únie ešte stále, takže je to strašne jednoduché oproti třeba Americe sa dostať tam. Je to oveľa jednoduchšie. A potom o mne mieli nejakú možnosť nabídnout ti ten program. Áno, a bolo tam veľa škôl, mohol som ísť do Singapuru, do Kanady, na Kalifornskú univerzitu alebo na iné školy v Amerike. A ja som si vybral Kalifornskú, ale tiež som ešte nevedel, ktorý presne campus, a to mi oni zadelili, že to boli UCLA. Mohol som ísť aj na Berkeley alebo San Diego. Základ je se dobře učit. Jo. No, po anglicky. Po anglicky se dobře učit, ale i na té škole musíš dobře studovat. Takže dobré známky, klíč do celého světa. Takže vidíte, že občas i to vzdělání je důležité, jak ne, jak vám to všichni říká, že ne, nemusíš se učit dobře. Kolik má volného času a jak je těžké pro něho studium astrofyziky? Volného času mám viac ako v Manchesteri. Myslím, že je to preto, lebo na tejto Kalifornskej univerzite nám dovolujú, alebo teda nás podporujú v zúčastňovaní sa v tých neakademických kluboch, ako športovanie alebo nejaké iné zájmové kluby politické, a ja som napríklad staval rakety pre jeden klub. Taká sranda. Chápeš, raketový inženýr tady vedle mě sedí. No, klaním se vctivá poklona. Jaké se platí školné na fyzikální fakultě, to už jsme říkali. Školné je nezávislo od toho, v jaké fakulty se školí. Ano, ano, přesně, takže 30 pro Američany, 60 pro International, ale důležité je zmínit, že tahle škola za 30 je pořád public school, že? Ano. Takže kdybyste šli třeba na USC, tak to bude o hodně víc. Hej, ale většina studentů, aj čo sú z Kalifornie, majú stipendia alebo nejaké granty. Když se dobře učíš, tak ta škola tě dokáže nějak zafinancovat, no asi. Ak by som chtěl studovat astrofyziku, na čo se mám připravit? Dá se to v Česku něco takového dělat? Dá, myslím, že na magisterskej úrovni až. Preto som išiel do Anglicka, lebo som chcel študovať astrofyziku a na Slovensku ani v Česku to na bakalárskom nebolo, to by som musel ísť na fyziku všeobecne. Ja som chcel zameranie už skôr, tak preto som, to bola hlavná motivácia, prečo som treba začať na strednej škole s matematikou a fyzikou. Jsem nedávno dával na Instagram fotku moje písemky, co jsi na ní říkal. Teď se vyhazovaly písemky před 10 lety a nějací kluci, co uklízeli učitelkám kabinet na Průmce, našli moje písemka a vyfotili mi to, já jsem je chcípal. A Martin to viděl. Nakresli pravouhlý trojuhelník. Vygumované. Taky rovnostrany nebo něco takového, co to bylo, a já jsem to vygumoval. A ještě tam je, ještě jednou je progumovaný a ten je úplně na, ten je zas úplně jináčí fucking prostě a nakonec jsem to nakreslil správně. A nejlepší ten, co to bylo, jehlan nebo něco takové, to nebyl jehlan, to byl nějaký 3D útvar. Jo, no, to... nějaký 3D útvar a nahoře prostě úplně viditelně kratší strana. Já napíšu, že to je 8 cm a ta spodní, ta široká základna, napíšu, že je 5 a učitelka mi to zakroužkovala do kolečka otazník k tomu. A mi to vůbec nepřišlo divné. Dobrý, pokračujeme. Měl jsi nějaké problémy s cizím jazykem? Mal som na začiatku, keď som prišiel do Manchesteru, lebo po anglickom som sa dobre naučil na strednej škole, ale keď som prišiel do severného Anglicka, tak ten prízvuk je neporozumiteľný. Som sa iba skamarátil so študentami, ktorí boli zase z južného Anglicka a z Londýna, ktorým som rozumel, a z severu Angličanmi som sa vôbec nebavil, lebo som im nerozumel. Takže s Williamem Wallaceom by si nepokecal, jo? No to nie. A teraz už rozumiem, samozrejme, už po pol roku som sa to naučil. To sa rýchlo dopadne. Ten střed s realitou je strašne dôležitý, potom už sa naučíš. A potkal Martin nejakého basketbalistu z UCLA? Nie. Nie? Mm. Martin, ako si se dostal zo Slovenska do Anglie a potom do LA? Tak už jsme říkali z Anglie do LA a potom možná bys trošku mohl rozvést to ze Slovenska do té Anglie, třeba minutový nějaký, kdyby jsi jim to dokázal nějak přiblížit, jak někdo z Humeného může vstanout a druhý den se probudit v Manchesteru. Z Humeného nevím. Dá se, treba být šikovný, ale já jsem mal velké šťastie, že jsem teraz v Bratislavě, chodil jsem na jedno z najlepších gymnázií v Bratislave, na gymnázium Metodova Hronca, možno to poznáte. A potom som prestúpil na medzinárodný diplomový program International Baccalaureate. Maturoval som zo 6 predmetov. A tá maturita je uznávaná celosvetovo, takže z mojou maturitou sa tam dalo dostať, prihlásiť, ako keby som študoval v Británii, že nemusel som robiť tie extra skúšky, nemusel som robiť žiadne jazykové skúšky. Ja som študoval 2 roky na 4-ročnom gymnáziu, potom som prestúpil na dvojročný program, tento IB. A to trvalo 2 roky na miesto dokončenia gymnázia, takže ja som ani slovenskú maturitu nerobil takú v tom štátnom formáte ako slovenčina, matika, angličtina, voliteľný predmet, ale som mal 6 maturitných predmetov iba v angličtine, teda aj slovenčinu som mal v slovenčine samozrejme, ale... Takže, když to chápu, takže ty jsi šel na to gymnázium, po 2 letech na tom gymnáziu si přestoupil na jináčí program, které to gymnázium nabízí. Hej. Tam jsi to jako kdyby dodělal, tam ti dali papír, který je uznávaný celosvětově a tam si šel přímo do toho Manchesteru. Ano. Je dobré jet takhle do zahraničí na rok a až na vysoké nebo na střední? Na 100% je dobré z zahraničí a kvůli samostatnosti jazyku. Jasný. A na střední nebo na vysoké? Já bych som išel skôr na vysoké, lebo keď ešte dospělý, tak je to aj viac sranda. Přesně. Přesně tak. Co tady chceš dělat, když ti není 21, jako? On tě nikam ani nepustí. Teď mi přišla tebe zpráva, už čekám 15 minut, ale v poho. Zajímavě to chodí. Zase jsem pozdě. Kolko asi českých a slovenských žáků tady studuje? Slovákov a Čechov jsem stretol jedno dievča iba. Jenom jednu holku? Je tu oveľa menej medzinárodných študentov, ako som si myslel. A většinou jsou z Ázie. No jo, tak to potom pro tebe musí být jednodušší tady balit holky, tak kde to je jednodušší, na Slovensku nebo tady? Je to v Americe, je to lehčí. Zahraniční model. To tady není, to tady na stromech neroste, takže holky jsou tady úplně zblázněné z toho. To tady taky byla otázka. Co plavecké bazény, jsou povinné tréninky? Já bych řekl, že nejsou, protože většina lidí, co jsem potkal vůbec ve statech, ani neumí plavat. Ne, nejsou vůbec povinné tréninky v ničom. Žádný šport nemusíte robiť, jak nechcete, ale... Jo. Je dobré robiť šport, podľa mňa. Tady je taková super otázka, jakože jak se vůbec dostat do Anglicka, potom z Anglicka sem, to jsme už to viděli, a potom pod tím je PS. Michal, bude ještě nějaké video o gengách? Takové 2 rozdílné témata. To je na jináčí kapitolu zase. Tady je spousta otázek, které třeba už jsou odpověděné, protože Martin v průběhu toho svého vyprávění na ně odpověděl, tak já ty otázky už záměrně číst znovu nebudu, jo? Super, můžete. Dobrý, vy tady nahráváme. V pohodě. Takže už jsme našli další lidi, už tady nepotkal jenom jednu slečnu, ale už jsme tady potkali více lidí. Dneska? Ne, byla otázka, na kterou odpovídáme, že kolik lidí tady po dobu toho studia potkal na UCLA, no. Z Česka nebo ze Slovenska, a on říkal, že jenom jednu slečnu. No tak už jsme to... Už jsme tři. Takže teďka tady přišla paní se synem, kteří tady řeší jestli tady synáčka mají dát na UCLA nebo na USC. Takže uvidíme, co z toho rozhovoru bylo. Já se na něj podívám, jak to bude zvukově, protože oni byli za mikrofonem. Případně bych vám to dal jako přídavek na konci celého dnešního videa. Takže my pokračujeme s Martinem v tom, co jste nám vy tady psali. Protože tyhle otázky jsou pro nás důležité. Pokračujeme dále. Ty bylo tady těžší chvál, jaký jsi sympatiák, tyjo. Tyjo, to je normálně nefér. Follow me on Instagram. Follow me on Instagram, jo, takže tam máte. A prý no, v Americe je to jednodušší. Tady jak čtu ty komenty, tyjo, tak ty jak přijdeš domů, tak radši tam ani nejezdí. Všetci si myslel, že je tu jednodušší je všetko. Jo, že? Taky mi to tak někdy přijde. Jak moc těžké je tady na téhle škole získat stipendium oproti tomu, jak se učíš? Musíš do toho dát nějaký extra snahu, která oproti třeba někomu, kdo chodí tady šéf-kapárek a potom jde do a potom v pátek jde chlastat? No tak to vůbec netuším, lebo já tu stipendium ani nemám, ani nemůžu mať a... To funguje tak, že studenti z UCLA jdu do Manchesteru a z Manchesteru do UCLA a ty... Univerzity si to takhle to vykompenzují nějakou. Jak dlouho to trvalo, než jsi zvykl na nové lidi a nový styl učení? Tak to, pro tebe to zase nebylo až tak nové, protože třeba Anglie... Hej, OK, je to podobné. Hej, najväčší rozdiel je, že v Anglicku máme jednu skúšku na konci semestra z každého predmetu a tuto nám hodnotí aj domáce úlohy a prístup k hodine a... OK, a kolik času denně musíš strávit, když tady si na tom výměnném programu učením, abys měl stejné známky jako v té Anglii? Když to tak porovnáš, třeba v Anglii řekl, musím se učit hodinu každý den, abych to zvládl, nebo nemusím se učit vůbec, a tady třeba jenom 5 minut. Aha. A celkem množství úloh, které třeba máš, které musíš udělat prostě ve svém volném čase. Já jsem vždycky dělal ráno až 5 hodin. To tu nehrozí, ale keď někteří to robí, ale já bych si to nechal na pobědě a většinou to trvá tak 3 hodiny. 3 hodiny každý den? Každý den, hej. A v tom Manchesteru? V Manchesteru jsem povedal 2, aby som to dal tak na prím, aby som to porovnal. Je tu viac úloh, lebo je to viac hodnotené. V Manchesteri nemusím robiť úlohy, keď nechcem. Nebudu vás to penalizovat, len se to nenaučím tak dobré, aby som mal tu zkoušku správně. Jasně. V té škole je hromada Aziatů, aspoň mi připadalo tak, že každý druhý student, kterého jste potkali, byl Aziat. To jsme se tady už bavili i s tou paní, jo? Je to pravda. Kámo, mám pocit, že na téhle univerzitě se točil zamilovaný profesor, podle těch schodů, mám pravdu? Myslím, že jo, tam se točilo všechno na těch schodech. Dost veľa se tam točilo. Kolik stála ta univerzita v Anglii? Kolem stojí 9000 na rok v librách. Britská vláda dává pôžičku aj pre evropských studentov. Teda dávala, kým je UK v Evropské unii, tak... Jo. No vlastně to není víc jak tady, protože já jsem zapomněl, že ty platíš 12 000 a to je jenom za ten byt a za stravu. Já platím 12 000 a to je všetko. To je všechno. Plus letenky teda a nějaké extra výdavky. Jasný, jasný. Ale na tento rok mi dali ještě zľavu, jako aby mi pomohli sem prísť, tak mi znížili to školné na 1250 libier. To znamená, že jsem dostal... A to oni o tebe jakože fakt tak stáli? Že jste řekli, ty Martin, toho chceme. Toho tady musíme mít, tomu dáme slevu, poletí biznisem a... Biznisem jsem neletěl, ale... Studujou tam i handicapovaní a mají tam bezbariérové koleje. Jako bezbariérové tady mi to moc nepřijde. Jako, viděl jsem. Samé schody jsou. To z vás schodů, ale viděl jsem lidi na vozíku a slepý. Ale dívej se, když se tady teďka díváme na ty značky, tak tady přímo vidíte, že tady máte stezku jako pro vozíčkáře, tak až asi jo, akorát já jsem si toho tak nikdy nevšímal. Takže... Je. Nějak se to dá, viděl jsem lidi na vozíku určitě. To. Jako ta Amerika jen pro ty vozíčkáře mi přijde hodně otevřená, že autobusy jsou tady víc bezbariérové, řidič vám vždycky otevře, prostě má sklopí tu rampu a tak bez keců hned. A lidé jsou jako hodnější. Jo, jo, my, asi jo, jo. Akorát my to tak nevnímáme, jo, no. Že, protože my prostě ty schody vyjdeme, ale teď, když se na to dívám, tak jo. Jaký to je pocit být vyšší než já? To tam je? Jo, ty si první točíš, kde je vyšší než já. Je to standardní pocit. S kým jsem kdy měřil. Standardní pocit, je to vždy. Standardní pocit. Takže lidi, tohle bylo všechno pro tuhle část otázek a odpovědí. Pokud ještě budete mít nějaké otázky, napište dolů do komentářů, případně Martin nebo já, co budeme vědět, tak vám odpovíme. My jsme se snažili ty otázky podat tak, že aby neodpověděl jenom pár slovem na tu otázku, ale by to trošku rozvinul. A pokud jste třeba to poslouchali pozorně, tak v tom celkovém kontextu jste třeba našli i odpověď na otázku, na kterou jste se třeba vyptali a já jsem ji právě kvůli tomu úmyslně nepřečetl. Takže v popisku najdete další informace o nás, najdete tam Martinův Instagram, můžete mu napsat něco, třeba jo, super, jsi velký, jsi strašně sympatický, jak tady v komentářích psali všichni. A chceš něco vzkázat? No, děkujem za pozorání a napište a odpovím všetkým. Vidíte, on vám odpoví všem prostě, strašně otevřený, toho Amerika naučila. Takže díky moc, že jste se dívali a zase uvidíme někdy příště. Čau.